Tom je takový průměrný jednatřicátník, kterých tady vidíme kolem sebe všude moc. A mně se vybaví slova ze Samotářů, že akorát ten svůj život tak jakoby krájí. Je to holka, která je 33, má práci, přátelé, byt, ale je úplně totálně kompletně sama. Vojáci, pís! Na ruku ti krýmy! Halo, všichni stávat! Splňte svoji branou občanskou povinnost! Ježiš, já mám jenom jedny nervy! Tady je to jako naznačený. Víš, že mám pocit, že to jakoby, jako ta hra tomu dluží, že my jsme, je to tak řeknu, jakoby vtipnější než ta hra. A nejkrásnější na tom ta romantika. Já to myslím zcela ironicky, protože příběh, romantický příběh je takový vlastně vnitřní vyprávění dvou jako lidí, kteří spolu měli na začátku sex a pak se ukáže, že každý z nich si od toho sliboval něco úplně jiného. Ale to je prostě nejhorší. Ten prostě se zachoval jako největší blázen. Jako to je úplně prostě vzor všeho. Jo, prostě zaútočit na cit, který v tu chvíli ta žena nemůže mít ani sebe menším jako zbytkem prostě vníky. No, to přijde ráno do práce, tu svoji šichtu si odbyde, pak jde někam s klukama, tam se samozřejmě pěkně upraví, pak má kocovinu a s tou kocovinou jde do práce. A těší se, až ta práce skončí, aby zase tu kocovinu mohl proměnit v to pěkné opilství. Chceš soucit nás, diváků, pro sebe? Jako ten říká, hele, já jsem frajer, který tady omrdal tuhletu holku a ještě tady omrdal dalších šest a bude tenhle. Pochopte, ale to by mělo být takhle, pochopte mě, že já jsem teďko v hrozný situaci, jo, to je takový, podívej, jak mi ho odřel, jo, podívejte se na mě, jaký jsem vlastně jako chudák, já chci váš soucit, jo, a z toho bude vycházet víc ten humor. Je to strašná sranda, protože třeba z prvky stand-up komedy tady v Británii se tím začíná, jo, že třeba když přijde mladý herec jako ze školy, tak většinou jde do nějaké restaurace, kde jsou třeba 4 improvizující lidi, kteří improvizují manažerům, když obědvají. Tady je to úplně obráceně, tady se tímhletím způsobem končí jako kariéra, že to je to nejvtipnější a nejzábavnější a tak. Třeba Fialoví vyhráli, no. ani to se nepovedlo. Fialoví prohráli, já jsem prostě nešťastný kluk. Mně přijde nejvtipnější to srovnání těch dvou pohledů, jakože moment nevím, ale ty dvě části, že jednou to z pohledu muže a jednou to z pohledu ženy a to, že to vlastně každý vidí úplně naprosto jinak, vlastně ty stejné situace, tak to mi přijde vtipný. Tam je spousta vtipných momentů. Asi nejvtipnější jsou ty momenty nejenom pro diváka, ale i pro mě, když na to koukám. A to jsou přesně ty situace, které znám ze svého života. Ať už to byly moje zážitky nebo zážitky mých kamarádů, spolužáků, známých. Tak to je na tom to nejvtipnější, protože to všichni známe a víme, jak to je a jak to většinou dopadá. Aby ona prostě nebyla taková, že já chci, aby si šel. To už on i musí cítit, že tam jako není správně a že... A když ona chce jít za ním? Já vím, ale to jsou prostě zase, neříkej to, co si myslíš. Tak já myslím, že ze začátku tak jako určitě si z toho nic moc nedělá, ale pak jí dojde, že všichni její kamarádi už jsou zadaný, mají děti, dávají se, ženějí se a tak různě. Takže zjistí, že jí ujíždí vlak, až by měla začít taky něco dělat. Co tohle do prdele dělá? Promiň, já jsem nechtěl. Na konci toho celého příběhu je vlastně taková jako pachuť nějakého si potratu nebo něčeho takového. A ono to vůbec romanticky nevypadá, ani když vám teď takhle říkám ten děj. A vlastně i ten příběh je takový vlastně jako takhle gračně temnej. No. Tak konec konců to nebyla jediná možnost, že jo? Tak plán B.
přestanu jí zhrajat telefony. To by ale nemuselo fungovat, protože má číslo i na pevnou linku a když na to přijde, tak by mi mohla nechat vzkaz v práci. Plán C, řeknu, že jsme to s bývalkou zase dali dohromady. To je taková klasická výmluva, která většinou zabere. A nebo plán D, řeknu, že si to rozdáme ve třech. A pak to najednou vypadá, že se to vyřeší samo, protože přijde Amy a stane se následující. Musíme si promluvit. Já jsem vám říkal, že v pasivní rezistenci je síla. Já jsem dostal totálně odtlak. Ta hra se odehrává tady a teď, ale myslím si, že teda není nepodstatný, že ten autor je Scott, takže se odehrává ve Skotsku a odehrává se teď, jako vlastně se bude odehrávat, až to doděláme.